Po absolutoriu JAMU v Brně začínal v populárním divadle Paravan a od roku 1970 zahájil svoji kariéru v hudebním divadle Karlín, kde působil v letech 1993 až 2003 jako ředitel. Za jeho éry získalo divadlo celkem 8 centálie. 1995 Iveta Blanarovičová, 1996 Jitka Molavcová, 1997 Lubomír Lipský, 1998 Ladislav Županič, 1999 Jan Ježek, 2000 Tomáš Černý, 2001 Lumír Olšovský a 2002 Daniela Šinkorová. Na pokyn tehdejšího primátora hlavního města Prahy Igora Němce byl údajně za nevyrovnaný rozpočet divadla po povodních v roce 2002 odvolán z funkce. Následná, Županičem plánovaná oprava Karlínského divadla byla realizována za výrazně vyšší cenu. V pozdější době již hudební divadlo Karlín cenu Thálie nezískalo. V březnu 2016 obdržel cenu Thálie za celoživotní herecko-pěvecké mistrovství v kategorii muzikál opereta. Kromě divadelních vytvořil i řadu filmových a dabingových rolí. Mezi jeho dabingové role patří dabování herců jako je Clint Eastwood. Namluvil také Michala Dočolomanského ve filmu Tajemství hradu v Karpatech. Jeho syny jsou Ladislav, dříve policejní důstojník, dnes zaměstnanec dopravního podniku hlavního města Prahy, a historik Jan Županič.